Já jsem chtěl jenom zareagovat, my jsme ten plán představili už v loni, jmenovalo se to Budoucnost řešíme teď a byl to plán na rok a půl, co v tom covidu dělat, jak má fungovat otázka zdravotní, otázka škol. A vláda potom s těmi věcmi přišla, ale třeba až o půl roku pozdě a teď se bavíme o kampani na očkování, které už mělo být, ale ta pandemie nebo ta situace, která tady nastala proto, že se nám kvůli volbám nebo kvůli čemu se podcenila ta podzimní situace a začalo to šíření už komunitní. Dokavaď dokážete v moderní zemi s tím problémem pracovat regionálně, lokálně, tak to dokážete řešit. V momentě, kdy politici nerozumí, co to je exponenciální růst, to znamená, že tady to je dobrý, ale pak už to je jenom horší, tak to riziko tady je vždycky. Proto musíte znát ta data. Ta jsou z těch testů, které by měly být PCR neinvazivní, kvalitní a tu situaci monitorovat a řešit lokálně, nechat to třeba i v otázce zprávy obcí nebo krajů na těch krajských hygienách. To je to řešení té pandemie v té moderní společnosti, že pak se nedíváte na čísla a neděláte celostátní lockdowny. A co je ještě podstatné, já jsem se teď bavil a máme poměrně košatý tým odborníků, který i konzultoval s vládou, která ho ovšem občas neposlechla, když se to nehodilo. A teď se třeba hovoří, že u nových mutací vy jste v té nemocnici déle. Předtím to bylo třeba týden, teď je to 14 dní, takže ta kapacita té lůžkové části, to je jedna věc. Ale druhá, všichni děkují zdravotníkům, ale jsou to ty zdravotníci, kteří to potom řeší, kterým umírají ty lidi. A na ty se zase jako nehledí, zase se bavíme kapacita nemocnic, ale je to kapacita lidí. A ti lidé vybojovali ten boj s covidem. Ne vláda, ne sněmovna. A já si myslím, že v té sněmovně byl celou dobu snaha o konsenzus. Když my jsme varovali před podzimní vlnou, tak pan premiér řekl, že covid nepřijde, že jdem řešit zahrádkářský zákon. A to si každý může dohledat v jednání, v novinových článkách, kdy jsme přicházeli i jeho ministr Adam Vojtěch pozor na situaci ve školách. Tak já doufám, že letos jsme obezřetní a když nám ty čísla někde vystřelí, tak prostě lokálně budeme řešit ten problém, aby jsme zase nestrávili zimu doma bez možnosti vycházet ven.